přišla mě super novinka na e-mail. Už nějakou dobu používám EM klient. Používal jsem ho na Windowsech, používám ho na Macu, ale tohle toto nemělo mobilní verzi. Žádný Android, žádný iOS, na iPad, prostě na nic. Jenom stacionární počítače nebo notebooky nebo něco podobného. Ale žádné tablety, žádné mobily. A to se právě včerejškem změnilo. M-Klient je už nějakou dobu vyvíjený e mailový klient. Velmi dobrý, velmi pěkný rozhraní. Svým způsobem je nějaký, nějak jako placený, ale základní verze je free. Mrtě mailů, mrtě všeho, jediný co, potom tady mám omezení, ano, komerční použití, zobrazení vláken, poznámky, detekce sledovacích eh, pixelů, odložení eh, příchozích zpráv zhlédnutí odpovědí, hromadná korespondence, zrušení odesílání, uložení, odložený odesílání, poznámky pro e-maily, bla, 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 etc., etc., etc. Já mám koupenou pročkovou verzi na svůj systém, ale jinak můžeš žít fríčko, jo? Pro osobní užití, nekomerční užití můžeš prostě frčet fríčko. A pojďme se na to podívat. EM klient. V tu chvilku, kdy mně přišel odkaz, automaticky jsem stahoval to samé, co máš na počítači. Máš následně v mobilu. Velmi dobrý. S podpisama, se vším, co je na tom největší hlína. Co je na tom absolutně největší hlína. Hold on. V nastavení si dám načíst QR kód nastavení a importovat pomocí QR kódu. To není zlí, protože na svém počítači dáme si nastavení a export QR kódu a tady si můžu vybrat, co všechno budu exportovat. Vygeneruju si QR kód Žádný nastavování v mobilu. Takové jako, pop, načtu a fenomenálně funguju. Se vším, kompletně celý nastavení tady z počítače se mi přenese sem do mobilu. Nastavení e-mailů, nastavení různých priorit, barev, blbosti, vzhledu, podpisy, absolutně, totálně všechno. A můžu to udělat i obráceně. Jestliže používám mobilního klienta tady a dám si použití QR kódu, přenesení nastavení pro svůj počítač, můžu to dělat úplně stejně. To je veliká pecka. To je neskutečně veliká pecka a obrovsky se mně to líbí, protože hele, na rovinu to je klient, o kterým já mám ponětí, tak myslím si, Raketulet. Raketulet. Jo, má kalendář, zprávu kontaktů a pojďme. A teď tu mobilní aplikaci. Jo. Neskutečný. Mobilní aplikace je zatím zdarma. Tady máme to přenesení nastavení, šifrování zpráv, což je taky docela hodně OK. Okamžitý přehled zpráv. Kolik od koho máš zpráv, kolik máš nových zpráv, jak vypadají vlák na komunikace, kdo ti nejvíc spíše, etc., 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 odložení zpráv je taky fantastická věc. Jestliže potřebuji někomu napsat přesně ve 12 maila, nachystám si ho, o mě ho prostě pošle. Sledování odpovědí, hele, toto je takový, pokud to povolí pro je to funkční, pokud ne, no tak nazdar. Okamžité push notifikace jsou, myslím, docela standardem, to není potřeba ani zmiňovat. Zrušení odesílání není standardem u všech e-mailových klientů, Ochrana proti sledování pošty je fenomenální zabezpečení, to se mně hrozně líbí. Globální složky. To je věc, která mě absolutně fascinuje, protože já si můžu dát zobrazit třeba všechny jenom nový nebo všechny jenom nepřečtený a můžu si vytvořit spoustu filtrů, které se mně dají jako defaultní zobrazení v tom e-mailovém klientu. A již brzy kalendář, úkoly, kontakty a poznámky, takže přesně to samé, co mám v aplikaci na Macu nebo na PC, ale zároveň s tím si myslím, že přesně s tím, jak dodělají tuhle záležitost, tak se ta aplikace spoplatní. Samozřejmě vždycky ti zůstane nějaká ta část free. Budu používat jenom e-maily, nic jiného nechci. Nezajímá mě, že mi tam bude strašit pár tlačítek, ale asi si myslím, že do tahle té aplikace půjdu jako doplacené, protože já jsem na ní hrozně dlouho čekal s iPhonem. Teda já jsem na ní hrozně dlouho čekal i s Androidem. A vždycky jsem viděl jenom, vyvíjíme betu, budeme brzy testovat. Tak jsem se přihlásil jako beta tester. To mě bohužel, ne, vlastně měl jsem, myslím, pětidenní verzi na nějaké vytestování, na poslání feedbacku a podobně. A pak zase bylo dlouho ticho po pěšině. A já jsem si s nima i psal, jak to vypadá, kdy to, budou, kdy to bude vydaný, kdy to bude živý. A dneska, když to na mě baflo, Dneska, když se na mě baflo, že ten e-mailový klient už je, tak jsem ho okamžitě stahoval. A okamžitě spark e-mailový klient na iPhoneu letěl do koše. Bomba. Já jsem neskutečně spokojený, mám z toho velikánskou radost. A e, poprosil bych si obecně do mýho online života, do toho, že mobil používám hlavně jako rozšíření mojí hlavy, druhou kancelář. Zku, uj, chápeme se tak víc takhle zajímavých a příjemných aplikací. Já jsem měl strašně dlouho problém sehnat nějaký dobrý e mailový klient. Spark mě bavil, ten byl dobrý, ale nutil mě nějaký antispam funkce a prémiový funkce a neustále mi s tím lezl na nervy. Navíc mě docela vadilo takovýto rozlišení na inboxu na tady jsou sociální sítě, tady je tohle, tady jsou důležité sdělení. Kolikrát jsem kvůli tomu pár e-mailů minul, ale tadyhle s tím AM klientem já jsem maximálně a nadmíru spokojený. Takže moje doporučení, a jsem klient, fakt ho používám totálně všude. Dejte mi vidět vy do komentářů, co používáte za e-mailového klienta na svých zařízeních, jak na velkým počítači nebo na notebooku, tak na tabletu, na iPhoneu, na Androidu, prostě absolutně na čemkoliv, a samozřejmě odkaz na IM klient máte dole v popisku pod videem. Zároveň s tím vás poprosím na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád. A samozřejmě za ty komentáře taky. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně moc rád. Mějte se hezky, rozmazlujte se, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.